Nemáš sluchátka. Co? Spadlo zrovna za tebe. Jo, aha. Takže kup porč. A člověk, hele. Goodbye. Říkám goodbye, more. Nevíš, co to znamená goodbye? Goodbye. Hele, aqua. Sup, G? Pojď kam, naběhni do nich. A tu lovit, kámo. On spadne do ty díry, kámo. Kde jsou, kámo? Profejíka. O, actually, kámo. Proplay. Zapálí se ve vlastním ohni, let's go. Nemá bloky. Pogres. Holy shit. Stakne se v bloku, který odpálil. Let's go. Kámo. Pro gamer. Pro gamer, holy shit. Dominikovo zvím. O, zvládne to. Zvládl to, holy shit. Počkej, tady je nevidíte. Musíš za sebe tam běž. Jdu na tady toho tejpka. E je 5, F je 6, G je 7, H je 8, I je 9, J je 10. Přestaňte na mě furt chodit! Jak jsem naživu? Like 30? I'm not that old. How about you? Oh, what the f- What? Ne, já jsem Slavdogger a tady se někdo je Slavdoggy. What do you mean? Okay. Ne, je to! I am not here. Lej z mapy. What? We meet again. Me. What is this? Proč furt hoří? On má fire protection! Window. Stupid. Proč tady? Jestli mi řekneš, že tam ten typek našel, vole, nějaký tady ty bullshity, jo, on asi nenašel dobrý internet, ty vole, to jsem opravdu neviděl. Kámo, to je tak k ničemu internet, to až není možný, jak moc špatný ten internet má. No. Přestaň, fuck off, kámo, what the fuck? Člověk. Hello, člověče. Proč má lepší armor? Nemáš lepší? Whoa!